Vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu se podíváme na pár poměrně důležitých informací, které bych vám rád předal. Můžu říct, že mi psalo poměrně hodně nových lidí a většinu z nich například dost zajímalo, jaký bude náš loot systém a tak dále, takže jsem se rozhodl, že v dnešním videu bych to tak nějak rád všechno shrnul a dal vám tak nějak víc insight info o tom, jaký bude náš loot systém, jak fungují ranky a poslední věc ještě bude něco o naší loterii, což je takový náš výmysl pro podporu guildbanky, který si myslím, že funguje naprosto suprově a rád bych vám ho dneska tak nějak přiblížil a vysvětlil, o co vlastně půjde. Dobrá, můžeme začít tedy s první věcí, kterou mám na srdci, a to bude náš loot systém. Možná jste ve vaší minulé gildě používali něco, jako je DKP systém a tak dále. My nejsme úplně fanoušci tohoto systému, takže budeme rozhodně používat cancel loot. Pokud vlastně neznáte cancel loot, tak je to něco ve smyslu toho, že se určí pár určitých lidí, každý raid to bude jinak. Vždy to bude tak, že to budou 3 lidi z vedení a k tomu 2 lidi z core. Pokud například padne nějaký určitý item z bosse, který budete chtít, napíšete si do raid chatu já, pošlete váš item, který momentálně máte na sobě a který chcete vlastně vyměnit. A to je taky například hodně důležité. Pokud by vám chyběl například poslední item do 400, vždycky to tam musíte napsat. Tím pádem dáte potom lidem najevo, těm, kteří o tom vlastně poté rozhodují, že například potřebujete poslední ramena k tomu, abyste dosáhli 400. Během nějakého posledního rozhodování a během toho, že vlastně náš cíl je co nejvíc nabustit raid, tak to samozřejmě může hrát velikou roli a například vám to může pomoct k tomu, abyste daný item dostali. Takže jak už jsem řekl, pošlete tam svůj item, napíšete k tomu například 400, pokud byste ho měli, a budete čekat. Poté se určí například jedna postava, na kterou vlastně budou ti lidi, co o tom mají rozhodovat, psát jméno, pro kterého by rádi hlasovali, a ten, kdo samozřejmě dostane nejvíce hlasů, tak daný item dostane. Samozřejmě se nemusíte vůbec bát, nebude tam žádný druh nadržování ani nic takového, nebude tam ani nic ve stylu toho, že třeba vy jste v gildě chvilku a my bychom radši dali itemy někomu jinému, kdo už je tam delší dobu. Ne, pokud opravdu budete hrát kvalitně, budete mít konzum a budete se opravdu snažit, nevidím žádný problém v tom, abyste klidně, i když v gildě budete chvilku, dostali daný item, je to úplně v pohodě. Ale rád bych nyní upozornil na jednu poměrně důležitou věc, kterou občas lidé chápou špatně. Neznamená to, že když váš item je horší, že vám nutně musíme dát nějaký item, co padne. Hodněkrát se stávalo, že například padl sword z Grula. Ano, tento sword prostě chtějí kástři, to tak je to bisovka až vlastně k blindovi, nebo například pro tankadina je to taky super sword. A hodněkrát se nám stávalo, že například nováčci, co úplně netušili, jak to funguje, a měli třeba modrý sword. Jo, měli třeba modrý sword z Keepers of Time repky a neudělali si žádný sword navíc. Například neměli sword s Honor Hold repkou, třeba za Exalted a tak dále, a poslali tam ten svůj modrý sword. A mysleli si, že OK, já mám prostě horší modrý sword, a vlastně ti, co tam poslali taky swordy, měli třeba epické swordy právě za repku z Exalted a tak dále, měli prostě lepší swordy, tak si mysleli, že OK, můj sword je prostě horší, pecka, dostanu ho já. Ne, tak to absolutně nefunguje. Rozhodně to není tak, že bychom dávali sword někomu, kdo se vykašlal na to, že by třeba dělal prostě repku na Exalted. Právě spíše oceníme ty, kdo si dali tu práci a udělali si tu repku na Exalted a dali do toho nějaké úsilí. Rozhodně to nebude tak, že bychom dávali prostě itemy někomu, kdo má horší itemy jenom kvůli tomu, že se mu nechtěla dělat repka. Tak to rozhodně fungovat nebude, a pokud byste například chtěli nějaké určité itemy, vždycky je lepší pro to něco udělat, a ne, že budete čekat, až to padne a získáte to s tím, že máte horší zbraň, štít, cokoliv. Ne, tak to fakt nefunguje, ani tak nikdy fungovat nebude. To je věc, kterou jsem chtěl zmínit, protože ne každý to chápe a pak vznikají nějaké problémy, hádky, lidi si myslí, že mají horší sword, takže samozřejmě kvůli boostnutí raidu by dávalo smysl, že on by ho měl dostat, ale taky to musíme brát z té lidské stránky, a to je to, že musíme ocenit grind a musíme ocenit to, že lidi prostě pro to něco udělají, a i přesto, že ano, možná by to pomohlo, kdyby jsme třeba nagírovali někoho, kdo má ten modrý sword. Ne, bohužel. Já jsem si tu jen tak v rychlosti zapl plánovač gíru na TBC, jenom abych vám ukázal nějaký příklad. Nevýhoda DKPček je vlastně to, že když chcete například hrát v nějaké hardcore guildě a tak dále, nebo chcete pushovat, je pro vás důležité, aby vždycky ty itemy tak nějak dostávali ti správní lidé. A častokrát je to například problém u loků, kteří prostě potřebují co nejdříve získat tyhle ty T4 ramena. Je to fakt základ a musí to mít každý jeden lok. Těchto ramen se vlastně odvíjí celý zbytek gíru a dá se kolem toho skládat úplně všechno. Jenomže poté vznikají nějaké problémy častokrát, že třeba tam máte nějaké mágy, huntry. Hunter si třeba někde načetl, že když bude hrát survu, tak potřebuje hrát T400, protože je to vlastně bis a je to lepší než třeba Beastlord. OK, ano, to chápu, ale tím pádem třeba má pak za lubem získat tady item a vzít to například lokům. Mage, který ano, má ty ramena v bisu, ale co se týče třeba set bonusu, tak je to vlastně k ničemu a má tam
tam různé další alternativy, ať je to například S1 a tak dále, takže ten tam má prostě více alternativ. Tím pádem je pro nás důležité, aby ty ramena dostal lock. To je prostě základ. A k tomuhle je právě super ten cancel loot, když už tady mám takhle rozkliknuté. Buď může hrát T4 handy a k tomu ramena, tím pádem by mohl mít Frozen Shadow Wave robu, a nebo by například mohl hrát handy z magneta, já nevím, jestli to tady úplně chci hledat. Jo, myslím, že tohle to jsou handy z magneta a k tomu by hrál T4 chestu. Tak, OK, našel jsem jí pecka, ale prostě ty ramena jsou základ a bez nich se neobejdete. A ať si ten gear poskládáte jak chcete, je to prostě potřeba mít takhle poskládané s těma ramenama. Proto je právě pro nás nutnost to, aby jsme to prostě dokázali dávat jenom těm loukům na tom začátku, protože oni vlastně tyhle ty ramena nevymění ani v T5, mění se to vlastně až za T6 a dá se říct, že to, co si vlastně poskládáte v T4, tak měníte až za T6. Pak se teda ještě může stát, že vlastně potřebujete vyměnit headku s příchodem nového metáče, protože ten metáč je poměrně hodně důležitý, takže se může stát, že tuhle tu headku pak měníte s těmahle legama za T5, to si taky může stát. No, možná jsem se do toho až moc zamotal, ale chtěl jsem vám tak nějak vysvětlit důvod toho, proč vlastně chceme hrát ten cancel loot a proč je to pro nás tak důležité. Tím pádem si myslím, že jsem tak nějak řekl všechno, co jsem tady k tomu chtěl říct. Kapánek jsem se do toho fakt zamotal, ale tak asi už od toho teda odejdu a můžeme se přesunout k mému dalšímu tématu. Další téma, které bych tu rád vytáhnul, jsou teda ranky v gildě. Jak to vlastně bude probíhat a co to vlastně bude znamenat. Pokud k nám poprvé přijdete do gildy, dostanete rank trial. Je to vlastně tady nový hráč bez nějaké předešlé reputace, začíná se seznamovat s gildou, začíná si pomalu dělat všechny atumenty, které jsou potřeba a snaží se tak nějak zúčastnit všeho, co se v naší gildě děje. Doba tohoto ranku je minimálně měsíc a během této doby hráč nemá rozhodně zaručené místo v raidu. Ano, dostane plno šancí k tomu, aby dokázal, že na to má, že umí hrát svůj klas a všechno okolo, ale minimálně ten měsíc prostě bude na tom triálu a bude ukazovat, že na to má a že dokáže zahrát kvalitně svůj klas, aby se vlastně mohl posunout na ty další ranky, co jsou hnedka potom. Dalším rankem tady bude member. Je to už teda nějaký aktivní raider, ukázal se, že má na to, aby mohl tak nějak začít raidovat. Není to někdo, kdo by s námi šel jeden raid, má prostě potřebný gear, enchanty a všechno okolo a samozřejmě dodržuje všechny pravidla. Po memberovi přichází raider, což už je teda hráč, který aktivně raiduje a docházka je mezi 60 až 80%. Má nejlepší gear, jaký teda může mít v dané chvíli a samozřejmě všechny potřebné enchanty. Poté už tady nastává core raider a to už tady potom znamená, že pokud dostanete core raidera, máte jisté místo v raidu a jste prostě jedni z nejlepších, co samozřejmě máme v gildě. Od core raideru očekáváme těch 90% docházky. Core raider už tady má nějaké bonusy, no toho není zas tak moc, nejsme úplně jako gilda, co by tady dávala goldy na rozdávání. Myslím si, že tady tohleto by si měl každý z hráčů zajistit sám, ale tak má tady takové ty menší bonusy, což teda první věc je to, že se tady může podílet na tom cancel lootu, protože vždycky vlastně 2 lidi z core dostanou možnost hlasovat za určitého hráče během rozdělování itemů. Můžete samozřejmě hlasovat i za sebe, není to žádná ostuda, kdybyste například nějaký item chtěli a máte pocit, že si ho zasloužíte, protože tu plníte samozřejmě velkou práci a máte na tom podíl. Není vůbec žádná ostuda dát si ten hlas sám sobě, jo? Je to fakt úplně v pořádku a nikdo proti tomu nic nemá, ani se vám nebude smát samozřejmě. Máte tedy free opravy z guildbanky, což není tak velký samozřejmě boost, není to nic extra, ale stále je to něco, co se může hodit. Máte zadarmo resist equip, potom na Black Temple a tak dále. A jak už jsem tady zmínil minule, save spot v raidu, protože s vámi počítáme a bereme vás jako někdo, kdo tvoří součást naší gildy a někdo, kdo se vlastně podílí i na tom, že to tu třeba tahá. Pak je tady ještě rank Blaster a Blaster to je spíš jenom takový rank jakože na flex. Je to někdo, kdo má prostě všechny 99 logy a byl by to třeba top 5 rank na Spine Chatteru jako Hunter a tak dále, znáte to. Prostě někdo, kdo fakt pušuje logy, je to pusher a snaží se hrát prostě na nějaký určitý rank a chce být nejlepší. Ještě jsem chtěl v rychlosti trošku popsat naše Discord ranky, abyste tak nějak věděli, o co jde. Takže Guildmaster, tak to si asi nemusíme vysvětlovat, to je prostě Guildmaster Guildy truhlík. Asistent, to je asi taky jedno, oficér, to je taky jedno. Hall of Fame, to je pro server boostera, co vlastně to zaplatí, tak má tady takový speciální rank. Pak je tady core, to si asi taky nemusíme vysvětlovat. Member, trial, to všechno známe. Splitter, to je další věc, co jsem chtěl zmínit. Splitter je vlastně člověk mimo gildu, co vlastně vidí split raidy. Je to vlastně split kategorie. Například my teďka na Vanille máme takovou spolupráci, protože nechceme raidovat čistě 40 men raidy a ani na to momentálně nemáme lidi, spoustu lidí ještě neexpí a začnou si to připravovat až později. Takže jsme se tady tak nějak trošku spojili s jednou gildou a například jim pomáháme zaplnit raid spoty třeba do AQ nebo do BVL a tak dále. A přesně k tomu například bude
sloužit tento rank splitter, že se vlastně můžu třeba přihlásit, když my si založíme AQ20, tak oni to například můžou vidět, ale jsou mimo gildu, chápeme se. Dalším rankem je Family a Friends, což je vlastně takový rank pro někoho, kdo nehraje aktivně Spainchatter, ale hrál s námi už někde na nějakém bývalém Realmu serveru a tak dále a má přístup aspoň k minimum infa, aby vlastně něco málo aspoň mohl vědět. Pak už tady jsou takové ty klasiky Hunter, Mage, prostě záleží, jakou klás budete samozřejmě hrát. Pak tady Blaster, to už jsme si taky řekli. Dalším rankem je tedy Resistant, tak to budou samozřejmě lidé, co budou nějakým způsobem tankovat určité bossy, ať je to Blind, Zaloka a tak dále a budou potřebovat resisty. Nitro Crew, tak to je pro všechny, kdo budou mít Engineering, jelikož Engineering je u nás povinný a je to vlastně základ na speedruny, tak by tento rank měli mít samozřejmě všichni, že jo? Dále je tu teda Veteran of War, to je vlastně někdo, kdo u nás hrál v minulosti vícekrát a odehrál si s námi více serverů a je to někdo, na koho třeba rádi vzpomínáme a dříve tvořil součást třeba našeho core. Pak je tady Wivebringer a Afakalord, tak to je takový jako sranda rank, to je prostě pro lidi třeba když hodně avkují v raidu, nebo něco extrémně vibeplay, tak samozřejmě nikdo to nebude řešit, ale tak ze srandy tu máme tyhle ty ranky. A posledním rankem je tady Dumbledore, to je takový rank, co má čistě truhlík, je to něco, co si vymyslel, ale má to jenom on, takže úplně nevím, k čemu to vlastně je, ale tak. To byla další věc, co jsem chtěl ještě zmínit, to jsou ty ranky na Discordu a přesunul bych se k poslednímu tématu a to je teda loterie. Každý jeden člověk ví, že gilda potřebuje nějakou podporu. Bez ní to úplně nejde a pokud chceme například farmit resist geary pro tanky, chceme řešit neky, které se budou později rozdávat a tak dále, roboti do raidu, je samozřejmě nesmysl, aby to platil jeden člověk, tudíž jsme si u nás vymysleli loterii. O čem vlastně ta naše loterie je? Nechceme přímo nutit, aby lidi posílali nějaký příspěvek do guildbanky, nikdy jsme to nechtěli a nechceme, aby to bylo povinné. Tím pádem nás napadlo, že uděláme dobrovolnou věc. OK, ještě jednou opakuju, je to dobrovolná věc, nemusíte to dělat ani posílat. Jde o to, že se vždycky určí nick, na který se bude posílat příspěvek 50 goldů za ID. Mně osobně to nepřijde nějak extra moc a myslím, že je to v pohodě zvládnutelný, ale samozřejmě, jak jsem už řekl, posílat to nemusíte. Budeme mít vlastně Excelovou tabulku, kam si budeme psát lidi a vlastně ty jejich tikety, co si vlastně koupili za těch 50 goldů, protože můžete poslat 50 goldů. 50 goldů znamená jeden tiket. Později vysvětlím. Pokud samozřejmě budete chtít, můžete poslat třeba 150 goldů a tím pádem si zajistíte tikety 3. Množství tiketů je neomezené a můžete posílat kolik goldů chcete. A za každých 50 goldů je jeden tiket. Řekněme, že například pošlete 50 goldů v pátek. OK? V pátek jste poslali 50 goldů. Pak jste si třeba v pondělí ještě řekli, OK, dobře, ještě tam hodím dalších 100 goldů na 2 tikety. Ten váš první tiket za těch 50 goldů zpátku bude mít třeba číslo 7. Pak tam pošlete ještě ty další 2 tikety a během toho, co vy jste to vlastně neposílali, tak tam samozřejmě lidé naposílali dalších x goldů a tiketů. Tím pádem ty vaše další čísla budou třeba 51 a 53. A vždycky na konci vlastně IDčka se zapne na Discordu stream, který teda zapíná truhlík, podívá se na tu Excelovou tabulku a tam vlastně budou vypsané ty niky. Můžeme třeba říct, že lidé naposílali 50 tiketů, takže se bude rolovat 1 až 50. Například by ten roll vyšel na 48 a vidíme, že číslo 48 by byl například Savage, což je náš retry paladin. Pak se teda podíváme, kolik činí teda celková vlastně výhra a ten, kdo vlastně vyhrál tenhle roll a vyhrál s tím svým tiketem, vyhrává polovinu celé vybrané částky. Takže třeba řekněme, výhra činí 2000 goldů, takže 1000 goldů jde čistě jemu do ruky. Když už máte pozdější fázi a jsou třeba Mark of Eledary, jsou epické kamínky, tak pak těch výherních může být více, například za druhé místo může být pár epických kamínků, za třetí můžou být Mark of Eledary, na flašky zadarmo a tak dále a tak dále. Na začátku těch možností úplně není, ale je to vlastně nějaký způsob nějaké odměny, že to není tak, že byste čistě jenom přispěli 50 goldů a vlastně nic z toho nemáte. Ano, i když ta šance je samozřejmě malá, pokud nepošlete více tiketů, ale je to něco dobrovolného a nám to vždycky hrozně dobře fungovalo. A nejlepší na tom je fakt, že to není povinné a nemusíte to dělat. Ale pokud to uděláte, samozřejmě budeme nejvíce rádi za každý příspěvek a alespoň ještě něco můžete vyhrát, což si myslím, že aspoň nějaká šance tam je. A teda už jsem tady v tom teple z toho úplně zničený, co tady furt kecám, ale chtěl jsem vám to trošku ještě přiblížit. Plně nejsem jako youtuber, že bych to vyprávěl hodinu v kuse a měl bych na to hlasivky, ale doufám, že aspoň to nebylo extra nudné a trošku jsem vám to ukázal a budeme se těšit u dalšího videa. Doufám, že třeba ještě někdo z vás, kdo najde tady to video, tak ho to třeba přiměje k tomu, aby k nám taky šel a zkusil s námi být nejlepší CZSK gilda na budoucím TBC. Tak jo, tak já se loučím a uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.